Takže prosím vás, klasicky by bylo tak, jednoce vyhlášen v rámci schvalování na telefony, kdy dobrovolní hasiči z Bílovce standardně od vyhlášení poplachu vyjíždí do 5 minut. Takže jen si udělejte obrázek, máte něco rozdělaného doma, a teď vám přijde poplach na telefon a do 5 minut musíte být na hasičárně a uskutečnit výjezd v počtu minimálně 1+3, 1 velitel, 1 strojník a 2 hasiči. Dnešní cvičení je plátno čistě po pásách 1-1 hasičů. Standardně na takovýto bytový požár by přijeli jednotky v prvním stupni požárního poplachu, což je počet 4. Případy, kdy jsou hlášeny požáry, kde se nacházejí osoby, jsou bezprostředním ohrožení, tak skutečně vyjíždějí jednotky v rámci celého prvního stupně poplachu, to znamená 4. Pokud se jedná o požáry většího rozsahu, kde je větší počet zraněných, anebo potom u dopravních nehod, třeba s velkým počtem zraněných, tak ten počet jednotek je potom vyšší. Pro vaši zajímavost, požár, kolik si myslíte, že požáru likvidují hasiči procentuálně v měřitku celkového počtu zásahů? Takže máme takovou jednoduchou pomůcku. Z pěti máme 5 prstů na jedné ruce, jestliže jeden prst máme, tak jeden zásah z 5 prstů je zhruba počet požáru. Když už jsme u toho procentuálního, což je 20% zásahové činnosti, dobrovolný hasiči v Bílovci tvoří zásahy u dopravních nehod. Ale zase, prosím vás, dopravní nehody pouze ty, kde se provádí vyproštění, kde dochází k unikům provozních náplní, látek do životního prostředí, kde jsou bezprostředně ohroženy osoby na zdraví. Takže ne, že by vyjížděli ke všem dopravním nehodám. Nyní vidíme první družstvo, které přijelo vozidlem CAS 24, počtu 1+3, pomocí nastavovacího žebříku provedou zásah do prvního prostředí a pokusí se zoufale volajícího Standu, který nezhodí na hasiče dolů, a pokusí se ho zachránit. Prosím vás, jaké mají prostředky? Teď v téhle chvíli to neuvidíte, nicméně většinou používají paradmasky, takže pokud by vám někdy někdo v zakouřeném prostředí dával na hlavu pytlík s průzorem a utáhl manžetu kolem krku a chtěl vás provadit kouřem, je to pro vás bezpečné. Nemusíte mít strach, že ten hasič má dýchací přístroj na zadech a vy máte pouze pytlík s nějakým filtrem. Skutečně tohle to funguje. Nehledě na to, že tyhle si to paradmasky se dají opakovaně použít. To znamená, vyberou jednu osobu, berou pytlík z hlavy, vidí to, svým způsobem nehygienicky tam mají další osobu provádění za krán. Nyní vidíme, že přijíždí druhé družstvo. Jestli dodrží scénář, tak by provedli zásah vnitřními cestami, to znamená schodištěm do budovy, je tam ještě jedna osoba. Standardně by měli používat hasiči při vstupu do zakouřeného prostředí dýchací přístroje. Někdy stačí jeden nádech, někdy dva. Záleží, do jakého prostředí se dostáváte a ten člověk může ztratit vědomí. Takže hasič jednoznačně s dýchacím přístrojem do zakouřeného prostředí. Když už jsem před chvílinkou říkal, že 20% naší zásahové činnosti je likvidace požáru a 20% dopravní nehody, co ten zbytek? Většinou jsou to technické pomoci. Čerpání vody, záchrana osob, zvýšek, zhloubek, zvířat, někdy nějaká námraza, vítr taky dělá své, padají stromy, stává to části střech, takže tohle všechno najdete zásahové činnosti dobrovolných hasičů, a nejen dobrovolných hasičů, ale hasičů obecně. Prosím vás, tak jak jsme všichni tady, pokusme se udělat něco svým chováním preventivním, s takovým špatným číslem ze statistiky. Ono to je kouzelná trojka.
Co si pod tím představit? Každé 3 dny v České republice, a ta statistika nelže, a je možná 20 let zpátky pořád stejná, každé 3 dny umírá při požáru v České republice člověk. Když už jsme u té trojky, a to byly úmrtí, pojďme ke zranění, kdy každý den, no, tam to bylo co 3 dny umírá, ale každý den v České republice se zraní při požáre 3 osoby. Když to unásobím 365, se na hrozném čísle 1000 a tohle z toho hodnota lidského života je největší zkrátka. Takže jeden prout, teda po tom žebříku, už máme, doufám, že chlapi jedou na sucho, byli jsme takhle domluveni s paní ředitelkou a nyní vidíme druhé družstvo pod vedením velitele zásahu a zároveň velitele družstva, kdy rozvinou další útočný proud do vnitřních chodbách a schodiště. Prosím vás, ten človíček, ten, který je označený velitel zásahu, vy dneska u zásahu obecně, u požáru, u dopravních nehod, můžete vidět spoustu hasičů označených různými vestami. Oni mají určitou symboliku. V tomhle v tomto případě je velitel družstva zároveň velitelem zásahu. Co to znamená? Myslím, že jakýkoliv zásah, a je to technický požár, dopravní nehoda, tak platí, že za hasičskou část je zodpovědný jeden člověk, pouze jedna jediná osoba. Jestliže tam přijde více jednotek, 2, 3, 4, 5, a každá ta jednotka má svého velitele družstva, tak tíhle skuto při příjezdu se hlásí veliteli zásahu a jsou v operačním řízení podřízení. Takže velitel, v tomhle skuto případě, když tu máme jednu jednotku, tak velitel družstva té jednotecké je zároveň velitelem zásahu, při větším počtu jednotek by označený je i pro těch jednotlivých. Trošičku nás tady přerušuje zvuk přivlakového ventilátoru, zařízení, kterým se snažíme ani ne tak povětrávat, jako jsme měli kdysi zařízení, ale snažíme se tlačit někde čistý vzduch, anebo vytláčet ten štiplavý jednotlivý kouř z míst, kde musíme. Samozřejmě musí být ty kvůli na přední straně budou taky ty větrací. Jenom pro ukázku, já bych poprosil tu jednotku, aby to vyšlo ten zvuk, aby trošičku to tady ruší. Nevím, jestli chtějí rozlazet stránky knih, knihovně. Nyní můžeme se podívat na velkou plošnou obrazovku, co se děje vevnitř. Takže tam je to snímáno kamerou za vámi, když se otočíte. V současné době pořád jsou ještě hasiči ve fázi, kdy v dýchacích přístrojích rozvinují útočný proud do prvního patra knihovny. A měli by se každou chvíli z toho, co vidím, přiblížit druhé zraněné osobě, která nejeví známky života, leží na zemi. Takže teď v téhle chvíli by tuhle tuto osobu měli co nejrychleji dostat ze zakouřeného prostředí ven a předávat zdravotnické záchranné službě. To jsem možná měl říct na začátku, tak jako u těch dopravních nehod, jak jste viděli, my se často setkáváme v rámci zásahu a hovoříme o zásahu IZS. To není žádná instituce, žádná firma navíc, je to prostě zkrátka pro integrovaný záchranný systém. A představte si to, jednoduchá nějaká taková definice, integrovaný záchranný systém je, když v rámci operačního řízení společně zasahují složky jednotky požární ochrany, policie České republiky a zdravotní záchranná služba či městská policie. Vidíme na přenosu z kamery zevnitř, že hasiči sice už uhasili, ale teď by tu dotyčnou osobu. Teď vidíme, že bere radiostanici, předává informaci svému veliteli družstva, který je v současné době i zároveň velitelem zásahu. Předává mi informaci o tom, že nalezli další osobu. A nyní by mělo nasledovat, položme si otázku, co by mělo nasledovat? Záchrana osoby nebo pokračování hašení? Otázka je jednoduchá a v našem případě vždy na prvém místě záchrana osob. Záchrana osob, následně zvířat, až poté majetek. V okamžiku, kdy síly a prostředky nejsou dostačující pro všechny tři činnosti současně. Takže záchrana osob na prvém místě. Já veď chlapama tak použiju nějaké nosítka, ať se tolik nedřu. To se nám to říká venku, oni jsou asi spocenice, oni určitě něco vymyslí. A vidíme, že jsou na cestě zpátky.
ještě schodištěm, chodbou ven. A než nám opustí ten prostor a vynesou zraněnou osobu, dovolte mi, abych úplným závěrem poděkoval za přízeň všech občanů města Bílovce, kteří sympatizují s hasiči, kteří nás podporují, kteří si užívají v letošním roce oslav. A když děkuji, nemohu skutečně zapomenout na město Bílovec, se kterým když jsme před rokem a půl vymýšleli program oslav a skutečně všechny tyhle tyto akce, tak jsme přišli na určitě zajímavé nápady a myslím si, že v tom duchu, tak jak probíhají oslavy 150 let dobrovolných hasičů v městě Bílovci v letošním roce, dle mého pohledu nemáme skutečně kapacity na to navíc. Naopak můžu vám říct, že většina z nás dobrovolných hasičů se těší na 9.12., kdy symbolicky tato 150, která skutečně tohleto číslo má pro nás nějaký význam a je pro nás symbolem. Takže tuhle tyto aktivity ukončíme 9.12. nabereme síly a budeme pokračovat v dalších činnostech. Takže děkuji za pozornost, doufám, že jste se odpoledne pobavili. Děti, doufám, že jste povozili na historických konkách. Spární stříkačky, která tady byla po dlouhé době, se podařil taky výstřih, sice takové oranžové oranžády, a to je jedno, ale výstřih byl. Spární stříkačky tady byla v historii, třeba v městě Bílovci poprvé. Takže doufám, že jsme pobavili a teď už si užijte jenom zbytek odpoledne, večera a někdy příště na mě.